Zubami. To robí, vieš, kedy toto? To takto hryská, ona. Keď chce pozornosť. Berí tak naše ponožky. A že Bencu vzťahuje ponožky, ne? No áno, on si tak pred nimi najprv nachystá pôdu a potom začne sťahovať. Je tam taky něco o Japonsku? Skotské umění. Takže jak je zostala tam natiahnuté. A ona má ale dlhé nechty. To je neublíží. Ten jazyk vonku pritom. Maxi má takto na tých predných možno kilo teraz. To je, keby si už krapkala tvojimi nechtami. A keby to bánu bolelo, tak by sa zobudilo. No, ale vôbec to nerieši hen. Žije? Žije, dýchá. Může být auto uměleckým dílem? A hned si odpovím, že podle mě nikoli. Toto není umělecké dílo, ale můžeme najít nějaké umění v tomto kusu designu. Položím to sem dolů. Můžu použít argument, že Audi TT je reakcí na nadměrně komplikované stropní růžice viktoriánských staveb? Například zde ve světlech Alfy Romeo můžeme podle mého vidět vliv skotských koloristů, jmenovitě Fergusona a Peploa. Ty jsi chodil na uměleckou školu, v tom máš výhodu. A ty jsi tam chodil? Nechodil. Takže to neznáš, tam se jenom chlastá a honí se baby. Umění, jak věřím, by mělo být o dvou věcech. O pravdě a kráse. A toto je pravda, protože je to opravdové. Není to ale pravé uměleckého chlapa umlčí. Takhle. A už ide silnejšie a silnejšie. A závodili jsme až do Osla. Ale tohle je zatím ta nejtěžší zkouška ze všech. Působí dojmem, jako by tady štětcem, či dokonce kaligrafickým perem stvořili impresy. Myslím, že jsme již slyšeli dost, jestli s tím souhlasíte. Děkujeme vám moc. Ještě bych zmínil renesanci a význam pravdy pro rozvoj lidského nechce z hore. mohli odložit až na jindy. Tyto kalhoty nejsou Bauhaus. To tam všichni budeme vypadat jako opice? Mají obrovské mozky. Zdůvodněte, proč by právě vaše auto mělo být v naší Kedy nechcel náhodou papať, že kvôli tomu žiadnemu prostredí tak trochu glukózy do vody. To naštartuje. A glukóza je v čom? Glukóza, cukor hroznový. Máte to na alebo cukor? Máme hroznový, že? Máme? Mám tam tú krabicu. Když to srovnáte například s Čuchaj nohy. tak to není